Ve druhém videu si ukážeme, jak R prostřednictvím R Commanderu umí načítat data z nejrůznějších formátů. Samozřejmě možností je také přímo v R data připravovat, ale to není nejspíš pro sociální vědy příliš praktické, protože ten editor pro vkládání dat v R Commanderu neumí provádět žádné logické kontroly a jiné podobné věci, které lze provádět například v Excelu. Samozřejmě nemluvě o možnostech speciálních platform pro vkládání dat. Nejdřív si ukážeme jako drobnou ukázku strukturu nějakého malého datového souboru v Excelu. Vidíte, že má pět sloupečků, které jsou pracovně označeny jako Q1 až Q5, to je značení těch proměnných. A potom má odpovědi, dílem jsou textové, dílem jsou číselné, aby bylo vidět, že R si poradí i s tím, když v těch textových odpovědích budou texty s českou diakritikou, tak je ten soubor připraven takto. Teď si ten soubor zavřeme a spustíme R, to znamená klepneme na ikonku, otevře se nám teda ta základní R konzole. Teď máme dvě možnosti, jak načíst R Commander, buď teda přes packages a load package a najít ten balíček, a nebo rychlejší asi varianta napsat příkaz, takže příkaz zní library a do závorky zkratka balíčku, to je R velké a CMDR písmena malá. Klepnu na Enter a za chviličku se mi obrazí balíček R Commander, to znamená to nabídkové menu, které umí data načíst, data upravit a poté analyticky zpracovat. Kromě toho, že si zkusíme načítání dat z Excelu, tak si ještě vyzkoušíme i načítání dat z formátu SPSS, což zejména v sociálních vědách je velice běžně používaný formát. Tak poté, co nám naběh R Commander a budeme chtít načítat datový soubor, tak i když bychom intuitivně asi hledali variantu File Open, tak datové soubory budeme otevírat přes nabídku Data. A když budou z jiného formátu, než je formát VR, tak budeme data takzvaně importovat, takže pod tou velkou čárou budeme brát variantu Import Data. Vidíte, že ta nabídka formátů, odkud importovat data R Commander do R umí, je poměrně široká. Jednak to můžou být čisté textové soubory, jednak soubory formátu SPSS, formátu PROSAS, dokonce ve dvou různých variantách, jednak v tom exportním, jednak v tom základním P7 dat formátu. Dále z dalšího statistického paketu formát dat Prominitab, další zástupce statistických paketů STATA a poslední je načítání excelovských souborů. Slíbili jsme, že jako první budeme načítat Excel, takže zvolíme tuto volbu. Poté, co ji zvolíme, tak se nás R Commander vždycky zeptá, jak se bude ten náš soubor jmenovat. To, jak se bude ten soubor jmenovat, se potom propíše tady nahoru na lištu. My můžeme mít otevřených několik souborů najednou a právě tady tou horní lištičkou se mezi nimi můžeme přepínat. Defaultně nám nabízí název dataset. Samozřejmě, když se nebudeme chtít přepsat třeba už otevřený datový soubor, který by se jmenoval dataset, tak bychom zvolili název jiný. My zatím žádný soubor nemáme, takže můžeme klidně ten defaultní název zvolit. Dodávám, že ten název nijak neovlivňuje to, že by R, respektive R Commander někam data ukládal, to jestli budou data uložená nebo ne, musíme rozhodnout na konci naší práce. Několik voleb při načítání dat z Excelu nabízí R Commander. První otázka se nás ptá, jestli jsou technické názvy proměnných v prvním řádku našeho excelovského listu. Jak jste viděli, bylo tomu tak, bylo tam Q1 až Q5, takže musíme tu volbu nechat zaškrtnutou. Jinak by i první řádek té tabulky v Excelu považoval za platná data. Další, co je možné, ale většinou se to v datových maticích v Excelu nevyskytuje, aby byl také sloupeček, kde budou názvy jednotlivých řádků, to v našich datech nemáme, takže to můžeme přeskočit.
A poslední, budeme se ještě o tom víc bavit, až budeme načítat data se SPSS, je varianta, aby proměnné, které jsou zachycené jako textové, anglicky teda character, byly přepsány do něčeho, čemu říkáme proměnné typu faktor v respektive R commandu. Zmiňme už teď, že proměnná typu faktor pro R respektive R commander znamená, že R ví, že zatím v úzovkách, co vizualizuje, typicky to budou teda ty jednotlivé popisky těch jednotlivých kategorií, tak si virtuálně ono udělá svoje vlastní kódování. Takže například odpovědi rozhodně souhlas přidělí třeba kód 1, a odpovědi souhlas přidělí kód 2 a tak dál. Může R také pracovat přímo s těmi textovými proměnnými, umí i posléze tu konverzi provést, ale je poměrně dobré si ty proměnné do té varianty proměnná typu faktor nechat převést automaticky. Poslední, co tedy musíme udělat, je, že stiskneme OK. No a musíme říct, odkud budeme ten náš excelovský soubor načítat, což nám nabídne ten další dialog. Když si vezmeme ty data z Excelu, u mě jsou teda v adresáři stažených souborů, klepneme na Open a měli bychom získat naše data. Já teď zvětším tu nabídku, kterou tady máme, a všimněte si, že tady dole nám skutečně naběhla nějaká hláška, že náš datový soubor má 5 řádků a 5 sloupců, neboli 5 pozorování a 5 proměnných. Měli bychom vždycky, když načítáme data, zejména z jiných formátů, zkontrolovat, že opravdu jednak došlo k tomu načtení, to si ukážeme posléze, a jednak, že se načetly všechny případy a všechny proměnné. Ukázka toho, že k tomu načtení došlo i vizuálně dobře, se může udělat tady přes nabídku View Dataset a tady bychom si mohli teda prohlédnout ten datový soubor. Podotýkám, že ne vždycky, bohužel tato volba funguje, ostatně i v mém prohlížeči je teď vizuálně skrytá, vidíte, že tady v oknech figuruje, je to nějaká interní chyba R commandu, a bohužel ne vždycky dojde opravdu k té vizualizaci, tak já to okénko s tím datovým souborem teď zavřu, protože my ho k ničemu potřebovat úplně nebudeme. No a samozřejmě poté, co ten datový soubor máme, tak se tady opravdu vizualizuje, že máme otevřený datový soubor, který jsme pojmenovali dataset, a mohli bychom s ním pracovat, to znamená, mohli bychom s ním provádět jednotlivé analýzy, kreslit různé grafy, anebo případně bychom mohli data ještě upravovat. Tomu se ale budeme věnovat až v dalším videu detailně, proto teď zkusíme načíst datový soubor z SPSS. Když budeme načítat datový soubor z SPSS, opětovně využijeme nabídku Data a volbu Import Data. Druhá volba nabízí načítání dat z SPSS. Pokud tuhle volbu vybereme, tak první, co se nás zase zeptá, omlouvám se za chybnou volbu, ještě jednou, data, import data a from SPSS, tak se nás zeptá, jaký bude název toho našeho nového souboru. Aby jsme si nepřepsali stávající datový soubor, tak zvolíme jiný název, například dataset 1. Opětovně nám nabízí, že proměnné, které by měly textový charakter, překonvertuje do proměnné typu faktor. Opět se mě ptá, jestli jsou prvním sloupečku názvy jednotlivých případů, většinou tomu tak v SPSS nebývá, respektive standardně tomu tak nebývá, a potom se nás ptá, jestli všechny technické názvy proměnných má převíst do malých písmen. Dodávám, že R, respektive R Commander, na rozdíl například od SPSS, rozlišuje v technickém názvu malá a velká písmena, to znamená, že například proměnná, která bude pojmenovaná kód s velkým C a kód s malým C, bude jiná proměnná z jeho pohledu. My to ale v tuhle chvíli řešit asi nepotřebujeme. Stiskneme OK a budeme muset najít to, kde se nachází ten náš datový soubor. Otevřeme si tady jako ukázku kousíček datového souboru, který pochází z Evropské studie hodnot.
Jeho označení je EVS99, což naznačuje, že data byla sbírána v roce 1999 a je za ním pomlčka část, což označuje, že obsahuje jenom zlomek proměnných, které byly v tom původním datovém souboru. Pokud si ten datový soubor otevřeme, tak můžeme nejdřív zkontrolovat, jestli bude kompletní, měl by mít 1908 případů, skutečně tomu tak je, je tady napsáno, že dataset 1 má 198 případů a 16 proměnných. Všimněte si, že teď nahoře na té stavové liště svítí dataset 1, já se mohu přepínat mezi těmi jednotlivými datovými soubory a podle toho pracovat buď s jedním nebo se druhým datovým souborem. Obecně práci s více datovými soubory najednou nedoporučuju, protože může dojít velice lehce k pomýlení a můžete analyzovat jiná data, než jste si původně přáli. V každém případě máme tedy načtený datový soubor a kromě jeho základní kontroly ve formě počtu řádků a počtu sloupců, to je z počtu případů a počtu proměnných, tak můžeme ještě zkontrolovat například, že ty proměnné mají to rozdělení, které mají mít. Ukážeme si první teda analytickou operaci, první volba statistics, summaries a první volba active dataset nám dá základní přehled o všech proměnných. Ukážeme si také, jak se chová R Commander jinak k proměnným, které jsou čistě číselné, to znamená, nejsou za nimi žádné popisky, které by případně přijal se z PSS, a jak se chová k proměnným, které nejsou číselné, to znamená, jsou kódy a mají přeřazené názvy. V našem souboru se vyskytují oba typy proměnných, dodávám pro informaci. První u této procedury je varování, že máme 16 proměnných a jestli opravdu chceme ji spustit, v případě 16 proměnných ten výstup nebude nějak velký, ale pokud by jich bylo samozřejmě stovky, tak by to bylo mnoho strán, v našem případě to asi bez problémů spustit můžeme. Všimněte si, že jakýkoliv výstup dostaneme tady do toho spodního okénka, které ostatně příznačně je pojmenováno jako output. Naopak tady nahoře R Commander zapisuje jednotlivé příkazy, kterými ty procedury provádí, takže například příkaz pro tu operaci, kterou prováděl teď, je velice jednoduchý, summary a v závorce název toho datového souboru, v našem případě dataset 1. Dole si můžeme povšimnout toho, co R Commander zobrazí pro ty proměnné, které jsou toho typu faktor. My bychom jim asi ve statistice říkali kategoriální proměnné a pro ty proměnné, které jsou číselného typu, to znamená žádné popisky za nimi v SPSS nebyly. Mám-li například první proměnou, která vyjadřuje to, jak se lidé cítí šťastní, stupnice tady byla celkem šťastný, nemoc šťastný, velmi šťastný, vůbec nešťastný, byly 4 varianty odpovědi a pak teda tady máme několik lidí, kteří nic neuvedli, to znamená, to jsou ty no answer, to znamená, tam byly prázdné buňky původně a máme tady vizualizovanou vlastně četnostní tabulku. Další proměna, která se týkala vyjádření toho, jestli lidé ospravedlňují nebo neospravedlňují překračování rychlosti, tak byla stupňovaná, pokud se dobře pamatuju, od 1 do 10, tak protože za ní žádné popisky v SPSS nebyly, tak je R Commander vnímá jako čistě číselnou proměnou a počítá z ní základní popisné charakteristiky, které pro kardinální proměnné používáme, to znamená minimum, maximum, dále používá dolní a horní kvartil, to je ten first quartile a third quartile, dál medián a aritmetický průměr. Analogické je to pro spoustu dalších proměnných. Pak tady máme proměnou věková kategorie, která opět byla toho kategoriálním typu, to znamená v SPSS byly popisky k jednotlivým kategoriím, opětovně četnostní tabulka a poslední proměna se stejnou logikou je pohlaví. Dodejme v tuto chvíli, že to, jestli ty příslušné proměnné jsou toho kategoriálního typu a R command, respektive R je definuje jako ty proměnné typu faktor, anebo jsou toho číselného charakteru v SPSS, zdrojově připomínám, buď za nimi jsou nějaké popisky, nebo za nimi popisky nejsou, má v R commandru výrazný dopad na to, jaké procedury s nimi můžeme provádět. Když se například podíváme do nabídky četnostních tabulek, nabídka Statistics, Summaries a Frequency Distributions, tak si všimněte, že nám nabízí jenom 3 proměnné. Pohlaví,
štěstí a nebo věkové kategorie, což jsou právě ty tři proměnné, které jsou toho typu faktor. Pro žádné jiné nám neumožní tu četnostní tabulku udělat. Pokud bychom chtěli udělat četnostní tabulky i pro ty jiné proměnné, to znamená pro rychlost, eutanázii a tak dál, buď by to šlo udělat příkazem, a nebo bychom nejdřív museli některou z proměnných nadefinovat jako faktor. Naznačme, kde by se to dalo udělat. Bylo by to data, active dataset a tady bychom mohli upravovat proměnné a konvertovat číselnou proměnou na proměnnou typu faktor. Buď bychom mohli přepsat stávající proměnou, anebo lépe bychom mohli vytvořit novou proměnu. Podobně, a tam už narážíme na to, že to nastavení na ty proměnné typu faktor a spojité, nebo chcete-li číselné proměnné, není úplně logické, tak se můžeme podívat například do procedury na korelace, takže opětovně statistics, summaries a například correlation matrix. A tady si všimněte, že se nabízí jen ty proměnné, které jsou toho číselného typu. A například pro tu proměnu, která vyjadřuje nějaký ten pocit štěstí, která je ordinální proměna, i když se může počítat s Piermanova korelace, to znamená typicky korelace pro ordinální proměnné, tak v této proceduře to udělat nemůžeme. Ukažme si v vozovkách jednoduchou fintu, jak bychom tuto proměnou, to znamená například pocit štěstí, udělali jako číselnou proměnu. Nejjednodušší finta je, že přímo v SPSS bychom umazali popisky a načetli bychom ty data bez toho, aniž by teda ta proměna měla popisky a posléze by už s ní šlo pracovat jako s číselnou proměnou a mohli bychom například počítat i neparametrickou korelaci podle Spearmana. Když znovu načteme data, která už máme připravená pro tento účel, to znamená uproměné štěstí, je skutečně odmazáno to, co bylo v popiscích u té proměnné v SPSS. Vytvoříme nový datový soubor, označený jako dataset 2, dáme OK a ten soubor, který budeme načítat, se jmenuje EVS99 část a štěstí je nekategoriální v tuhle chvíli, rozumějte, nejsou tam popisky těch jednotlivých kategorií. Když dáme ten soubor otevřít, opětovně bychom měli zkontrolovat, že se načetlo 198 řádků, 16 proměnných a můžeme teď zkusit vizualizovat přehled proměnných. Takže opětovně statistics, summaries, active dataset, opětovně varování, že máme 16 proměnných, list bude dlouhý. A když se podíváme, tak uproměné štěstí už teď skutečně nabíhají popisky, jako kdyby to byla číselná proměna, minimum, maximum, medián a tak dál. No a když bychom s tou proměnou chtěli vstoupit například do ordinální korelace, například korelovat třeba pocit štěstí a jedinců v příjem, tak bychom mohli v rámci nabídky statistics, summaries a correlation matrix už proměnou štěstí využít, protože ji tady máme jako jednu z nabízených. Všimněte si zároveň jedné z vlastností, že ty nabídky standardně v R Commandru uspořádávají ty proměnné podle abecedy, to znamená podle těch technických názvů. No a připomeňme taky teda tu vlastnost, že ty nabídky jsou vždycky selektivní, to znamená v té nabídce procedury, která je primárně pro číselné proměnné, budou jen ty proměnné, které jsou číselného typu. V těch nabídkách, kde máme zadávat kategoriální proměnné, budou jen ty kategoriální proměnné, z má proměnné typu faktor. Můžeme si to opětovně ukázat například na četnostech. V tuhle chvíli už máme jenom dvě kategoriální proměnné, pohlaví a věkové kategorie, protože ze štěstí jsme v tuhle chvíli udělali číselnou proměnu a četnostní tabulku přes nabídku z ní nezískáme. V dalším videu si krátce ukážeme, jak provádět základní výpočty asi nejpoužívanějších procedur sociálně vědní statistice, konkrétně jak počítat a interpretovat korelace a jak použít t-test, ten asi nejklasičtější, to znamená t-test pro dvě nezávislé skupiny.